Tatínek, když ještě ten rok, co jsem se narodil, tak tu jabloň vysadil. Jo. No, jabloň rostla, rostla, ale nerodila. Neměla žádný jabka dlouho, že jo. Tak to tady, jak sem chodili ty štamgasti, každý něco ví, že jo. Tak prostě to řešili a někdo z těch štamgastů mu poradil, že nerodí, protože má nedostatek železa. No tak se dohodli prostě, že tam musí dodat železo, tak pozbírali rezaty, hřebíky a všechny možné a to železo nějaký tam zakopali. No a jabloň pak začala rodit a od té doby rodí. No tak jestli to bylo opravdu tím železem nebo něčím jiným, já nevím. No.